Dobrý den. Po měsíci vás opět zdravíme a přinášíme další díl Chýnovských zpráv. Tentokrát jsme dokumentovali měsíc listopad. Ten začal svátkem všech svatých, tedy dušiček. Hroby byly ozdobeny mnoha květinami, věnečky a svíčkami. Ty svítily dlouho do noci a některé i několik dní. I žáci základní školy na dušičky vzpomněli, když jim žáci 9. ročníku školním rozhlasem vysvětlovali rozdíl mezi naším svátkem a americkým Halloweenem. Ten byl ale na chodbách zviditelněn výrazněji, neboť již po třetí se v prostorách školy objevily strašidelné prvky v podobě oběšenců, pavouků a pavoučích sítí, stop krve, usekaných rukou a dalších překvapení. Vášnější téma se deváťáci užili hned v následujících dnech. Účastnili se totiž celorepublikového testování společnosti SCIO. V počítačové učebně plnili testy z českého jazyka, matematiky, anglického jazyka a obecně studijního předpokladu. Výsledky jim pak pomůžou při výběru budoucího studia podle dosažených úspěchů či neúspěchů. Že je měsíc listopad, se každodenně přesvědčovali hlavně zaměstnanci Chýnovské majetkové. Úklid tun listí jim zabral několik týdnů a letos mohli poprvé využít dalšího z pomocníků. Vysavač listí s drtičem byl využíván nadmíru a my jsme zdokumentovali, jak probíhá úklid parku před školou. Motosport Chýnov pořádá dvakrát do roka turnaj pro děti v hokejbale. Po několika ročnících se z dětí stali již dorostenci a proto byla kvalita turnaje vyšší, než tomu bylo dříve. Podzimní turnaj se díky příznivému počasí odehrál právě v listopadu. Na hřišti na sídlišti nad Lužnicí dorazila tedy 20 mladých sportovců. Ti se rozdělili do 3 družstev a utkání mohla začít. Nejlépe si vedl tým pana Kulíka, který zvítězil. Na druhém místě skončili hráči pana Zadražila a bronci odvezlo družstvo pana Rady. Všichni už se těší na jarní termín, kdy jistě proběhnou náročné odvety.
pátek 13. listopadu se směrem ke kostelu blížily malé postavičky s lampiony v ruce. Doprovázení rodiči přišli ti nejmenší oslavit svátek svatého Martina. Nejdříve si mohli zaspívat. Další části programu byla dramatizace příběhu o svatém Martinovi. Do hry byly zvány přítomné děti a všem předvedli improvizovanou verzi pověsti. Nejvíce se ale děti těšily na průvod s lampiony a lucerničkami. Vyrazili od kostela náměstím až do parku před školou. Tam na ně čekal povoz s koňmi a děti vozil noční chýnovem. Dostalo se na všechny, jen ten sníh zatím Martin nepřivezl. Pojď taky ochutnat. Ne. Ne? Bojí se, cizí? Já mám. Tak, Pavle, pojď. Dalším chýnovským sportem je fotbal. My máme záběry z mobilního telefonu z posledního domácího utkání s Vimperkem. To skončilo smírně 1-1. Chýnovští přezimují v tabulce z 12 body na 12. místě ze 14 týmů. Věříme, že se na jaře odrazí od dna alespoň ke klidnému středu tabulky. Ahoj.
Státní svátek 17. listopadu se i v Chýnově připomněl vyvěšením státní vlajky a položením věnců. My jsme se přišli zeptat prvňáčku, jestli ví, co to znamená slovní spojení sametová revoluce. Tady jsou jejich odpovědi. Světová válka? Jako světový válce. Nemám žádný nápad. Já nevím. Já si myslím, že to je to. Když jako zápis pro dospělí, že jdou do práce. Když je rodičák a mamka a taťka hodějí do tříd. Já si myslím, že to je to, když to se jede někam na výlet. To si myslím, že je to nějaký nápad. Já si myslím, že to je zabijačka. Já si myslím, že to je takový svátek, který se slaví. Já si taky myslím, že je to takový nějaký svátek nějaký revoluce. Já si myslím, že to je takový svátek, kdy se slaví, že už tady není válka. Myslím si, že je to, jak se mluví, že začíná zase škola. Kulturní dům v pátek 20. listopadu opět ožil dechovkou. Domácí muzikanti z jižních Čech si jako hosta pozvali Babouky a účast byla rekordní. Stoly byly jak na sále, tak na balkónech plně obsazeny. Taneční parket se plnil tančícími páry a dobře se bavili i mladší ročníky. V sobotu 21. listopadu ráno byla naše redakce upozorněna, že se u školy cosi děje. Okamžitě jsme vyrazili na místo a zjišťovali, z jakého důvodu se obrovská ramena jeřábu tyčí nad střechou školy. Jak nám sdělili pracovníci, kteří se na montážích podíleli, byla prováděna výměna nosních stožárů mobilního operátora Vodafone. Ten totiž potřebuje osadit vysokorychlostním internetem 4 LTE svoje zesilovače a na staré nosníky se zařízení již nevešel. Montáž trvala několik hodin a nám se podařilo část prací zaznamenat. Ten týžden odpoledne se v chýnovské hasičárně konalo slavnostní setkání vysloužilých hasičů okresů Tábor a Benešov. Domácí hasiči slavnostně připravili jak budovu, tak techniku. Hlavně zaujala stará stříkačka. Občerstvení bylo také v režii aktivních domácích hasičů. A poté, co dorazili všichni účastníci, proběhlo krátké uvítání.
Pak se společně přesunuli do Bílkovy vily, aby zhlédli expozici našeho známého sochaře. Po návratu proběhlo dekorování medailemi, udělování diplomů a volná zábava. Dneska setkáváme v chybě a až se teda v chybě, tak jsme se přesunuli do té Bílkové vily, kde jsme si tady jinak tady starosta města, magister Eiberg, Tábor, mýho náměstka Jirku znáte, Jiří Šuster, a tady Hodřík, to je zástupce Chýrovska ve výkonném výboru, Jan Pěstulka. Takže na zdravíčko a potom ještě se něco. Stavel, poněvadž Chýnov bylo dřív taková větší ves, menší městečko, až neměl ještě svoje prostory a to se mu zdálo malý, je poměrně rozměrná, tak se rozhodl, že si tady postaví s pomocí rodičů. Dole měly být dvě místnosti jako vejměny pro rodiče. Nahoře. V plném proudu byly dokončovací práce na kurtech ve sportovním areálu. Byly pokládány umělé koberce z juty a my se zaběhli podívat, jak proces pokračuje. Jednotlivé díly jsou k sobě lepeny a vše musí do sebe perfektně zapadat. Můžeme se těšit na jaro, kdy si nový povrch, který nahradí antuku, s radostí vyzkoušíme. Možná se najde i několik šikovných organizátorů, kteří uspořádají turnaj. Letošní první sníh napadl v Chýnově v neděli 22. listopadu. Slabá vrstva se držela několik dní a pomalu mizela. Z horních pater školy byl ale na Chýnov v zapadajícím slunci krásný pohled. O ten jsme se s vámi museli podělit. V pátek 27. listopadu se sešli členové motosportu Chýnov v našem kulturním domě. V rámci valné hromady přišli zhodnotit uplynulou sezónu, přátelsky posedět a naplánovat akce na rok příští. V rámci setkání si mohli objednávat nová klubová trička, která změnila svůj design. Dobře.
nějaký panáci, kteří jako, tak ty musíte založit svůj... Tady já jsem to teda ještě neříkal tadyhle hospodským, ale je to taková tradice, k dispozici je litrová... ...zhodnocení sezóny. Původní informace proběhly, možná jenom těm původním informacím, kdy tohle to si dělali, takže to je na základě zálohy, abyste měli možnosti pro jedný plán, takže je to tam teda v sobotu 28. listopadu proběhla zajímavá beseda s panem Josefem Bednářem. Ten v letošním roce absolvoval letecký výlet po severním Finsku. Se svými mnohdy nebezpečnými zážitky se podělil s věrnými návštěvníky knihovny. Hej, Bednář! Nevím, jestli před to vypadat, že nebudu mít trému, takže mi ji promiňte. Motorovým letadlem, jehož trasu toho letu vidíte tady na obrázku vůči celé jednomalého experimentu, protože vy mi budete rozumět, kdyby ne, tak se samozřejmě zeptejte. Takže trasa je na sever Švédska a na letiště na Rovaniemi v severní. Další hudební produkce proběhla ve stejný večer v restauraci na Holešovně. Kvalita tohoto hudebního seskupení dala tušit, že kdo chce být u toho, musí si včas rezervovat místa. Bylo totiž zcela obsazeno a zábava se skvěle vydařila. Ve stejném termínu proběhla v Bystru na hřišti beseda členů cykloklubu o jejich cestě na Vesuv. Po shlédnutí filmu a povídání u fotografií následovala zábava se skupinou Klávesy Band. Dostanete to studený a hlavně, že bude pivo. Ubytovali jsme se, přemluvili jsme nějakýho zemědělce, který nás ubytoval. Ubytoval stylem, že jsme ho přemluvili, že jsme spali na jeho pozemku vedle potoka, tam jsme rozbalili tyhle stany, dali jsme mu za to flašku Becherovky, on když přijal flašku Becherovky, kterou vůbec nechtěl, tak z toho byl celý hin, tak nám na oplátku přines basu vychlazení nějaký 13, tak jsme ji na oplátku taky vypili. Potřebujou tam mít ten zákaz toho spaní na veřejném pozemku, aby lidi jezdili do kempu, aby tam ten turismus z toho prosperoval. Tak jenom abyste věděli, proč jsme hledali tenhle. Tady se prostě mazal koňskou vlastní. Masíroval a... Celou kopcem. Pak začalo Hochalbundstraße nájezd na Glossglockner 24 km do Krpálu. Tohle to už je Hochalbundstraße. Takovýhle krásný výhledy tam byly. Když se koukáte na Tour de France, na ty serpentíny, tak to je ono.
No to brá, že oni to jedou na silnice a my jsme to jeli na, na bajně. Jedou 35. No já to nemohu vědět, co tomu, že, to je Cortina d'Ampezzo, olympijské městečko, jsme foceni pod olympijským můstkem, z kterého je víceméně troska. Jelikož vánoční stromeček v centru Chýnova se nachází u velmi rušné komunikace, bylo by téměř zbytečné jakékoliv slavnostní rozsvěcování. Jeho případný průběh by byl rušen projíždějícím dopravními prostředky a tak k nasvícení došlo v úplné tichosti. V případě, že si ale atmosféru zpívání u stromečku chcete v Chýnově užít, přijďte 17. prosince v 15:30 ke škole. Naše redakce všem věrným divákům přeje krásné Vánoce a v novém roce hlavně zdraví. Na viděnou!